sajdáky, to je hrozný. Takových stanic a nikdy nehrajou nic hezkýho. Ale Kájo, to je přece dobře, aspoň si můžeme pěkně povídat. Jo? No? Hele, tohle je docela hezký náhodou. Nevadí ti, že už je zelená, disc jockey? Mají Dalenka a Polenka s Veronikou a taky Věrka Lenka, mají Kalenka s Monikou. No, je tohle to nutný, miláčku? A co, miláčku? Co myslíš? No, nechceš radši žvejkačku? Ne, teď nechci, děkuju. Já si zpívám, mám radost, že svítí sluníčko. Já bych nejradši vyskočil za jízdy z okna do škarpy. A proč by si skákal z okna, prosím tě? No, to bychom museli nejdřív jet, že jo? No. Mají Dalenka a Polenka s Veronikou. A taky Věrka Lenka, mají Kalenka s Monikou. A postavičkou sexy tričku měli ham ham. Parirarirarirarirarirar. Prosím tě, a co to zpíváš zrovna tuhle tu větu, to si jako zapamatuješ celý písničky dlouhý. Jasně, tohle je stopka na tebe. Já blbec ti nabízím žvejkačku. Stačí tohle a hned mlčíš, to je paráda. Ale nechceš radši řídit ty tohle. Nechci. Prosím tě, nechceš s tím krášlením počkat až na dálnici? Mm-mm. To bude větší zrušo při té rychlosti. Tam si ještě domaluju oči, miláčku. No to je rozumně. Uvědomuješ si vůbec, že jsi za volantem? Ne. Já sedím v kombajnu. A zrovna stojíme, jestli jsi nevšiml. Ještě seš tomu navíc vtipná. Mm-hmm. Humor nikdy neuškodí. Uvědomuješ si, že jsi v autě, se můžeme vybourat. Aspoň mi to bude slušet, až přijede policie. Tak dost. Tohle já poslouchat nebudu. A pasivní oběť tvýho rozmaru taky nebudu. Já se ještě nechci zabít. Ty tohle naděláš. No, ty se mě ještě chceš vzít, ne? Jo, ještě s tebou chci mít nevinko, lásko. Ale já si nevezmu sebevražetkyni. Je přeci normální, tak si jenom tak přepudruju. Patricie, ahoj. Ne, v pohodě, nerušíš, stejně jsme tady v nějaký zácpě. No to snad nemyslíš vážně? Musí to být u mě na stole. Co, není? Tak volí Oldu. 724 348 888 Polip prdel kosum, Patrici. Pa, pa. Ča. Děkuju. A nedala jsem vám 50 korunu? Ne, to byla 20, já vrátila správně. Aha. Určitě? No, rohlík 3,50, jogurt 12,50 a 4 koruny jsem dala zpátky. Dobře, miláčku, pojď už, prosím. Ne, to já vás neobviňuji, že jste to špatně spočítala, to ne, to... Já jenom, jestli jsem vám nedala 50 korun místo 20 koruny. Víte co, mě se ty mince taky strašně pletou, tyhle dvě, a já si na to taky musím dávat pozor, že jo? Ne, to byla 20 korun, já vám vrátila, vy nepozorná. 20 korun, jo? Tresko, nechceš přece, abych přišel kvůli 30 korunám pozdě do práce. No tak to ne, ale... Víš co, dej mi klíče od auta, já pojedu sám. No počkej, tady se totiž jedná o princip, víte? To... Tresko, dej mi ty klíče. Ale miláčko, už jsem ti ty klíče dala. Nedala, já jsem tě dával do ruky. Ne, já jsem tě vracela. Ne, jak jsme vystoupili z auta, tak jsem tě dával do ruky. A ty klíče máš určitě ty, jako nezlob se, já tě nechci nějak obviňovat, jo. Tady sakra, je po princip. Sakra, sakra. Dejte mi prosím vás 2 lístky za 32. Prosím, to už je tenhle týden po třetí. Nazdar. Ahoj. No. A já si teď zajedu na nákupy, víme? Jste chytrá. To teda jsem. Naschledanou. Aspa. No v čem je problém? No jak to, že nemáte v autě rezervu? Jakže nemám rezervu? No můžeš to... Jo. No jo. No vážně tam není. No. Já už vím, vždyť jsem byl v servisu nedávno
a nechal jsem si umýt vnitřek, jo? No jo. Tak jsem ji vyndal a blbec se mi tam už nevrátil. Ale ne, tak to se stane, prostě se vloudila chybička, no, veďka, jo? A to se jako na něj vůbec nezlobíte? Ale vůbec ne, proč bych se na něj zlobila, to bych byla blázen, teď to se přece může stát i tomu nejchytřejšímu člověku, víš, Miláčku? Moje partnerka je poklad. No já jenom, že minulý týden se mi zrovna stalo. No. Že jsem takhle otával taky jedno auto, bez rezervy. A představte si, že ta ženská tu rezervu normálně vyhodila. Protože se jí nelíbila. To je úplně přesně. To člověk nechápe, prostě. To by moje Irenka udělala určitě taky. Tak, prosím tě, dám si srandu. To ty by si v životě neudělala. Ne, ne. No tak, dobrý, no a co teď s tím? Tak odtáhnout. Odtáhnout, no. No, to se zase prohnu. No tak odtáhnout, jdeme na to, no. Takže kolik vám dám? Rovnej 6 000, šéfe. Cože? No. 6 000? No to je dražší než zpáteční letenka do Cařihradu, čověče. Ale auto je mnohem těžší než člověk. No taky s ním nejedete do Turecka, jo? Takže jste to vy. No. Tak bez účtenky 4 000. Účtenka mi je stejně na nic, vy? To auto je naměné na firmu, no tak... hele, to by... Kájo, mopis, na moment. Mám takový pocit, že mám špatně zavřený kufr, buďte tak hodnej, podívejte se na to. No co za sirenko? To je dobrá cena za 4, ne? Uvědomuješ si, že tímhle podporuješ černý obchod? Myslíš šedou ekonomiku? No jistě, ten chlap díky takovýmhle kšeftům neplatí daně. Dobře, omlouvám se, máš pravdu, jak chceš. Takže, tvoje manikúra, tvůj krémíček, tvoje pěna do koupele. No ale zase, když to člověk tak veme kolem a kolem ty daně, stejně nevíme kam jdou, že jo? Tvoje vatička do uší. Kašli na účtenku. No prosím. Pane kolego! Děkuju, naschánou. Dobrý den. Dobrý den. Tady to pro vás mám schovaný. Co? No, ty vaše oblíbené noviny. Děkuju, já už jsem je koupil jinde. Jaký noviny? A to jsou noviny pro intelektuály, to ty nečteš. Já si pro ně přijdu zítra, jo? Ale ty jsi dneska ještě nekupoval žádný noviny, kde bys si je kupoval? Říkám, že jsem si je koupil, tak jsem si je koupil. Ty poslouchej, ty se chováš nějak divně. Je, máme zpoždění, já přijdu později do práce, pojď. A Obramovi je nechte? Dejte mu je. Ne. Čo? No. Jo, tak pro intelektuály, jo? No to se mi teda nechce věřit, že čteš takovouhle špínu. A ještě za to utrácíš naše peníze. Prosím tě, víš, kolika lidem ublížili? No kolika? No, hodně. Ivetě úplně zničili život. Heleně. Tak tyhle, Heleně taky. Tyhle no. Ty dvě si ho zničili sami. Za to žádný noviny nemůžou. No to se na mě nezlobí, já ti říkám, že takováhle špína mi teda do bytu nesmí. Ještě za naše peníze. 28. Ha, tak to si zaplatíš. No, víš? Už ničej životy nám. Jeli. Nemám, ta plať to, naschledanou. Zdálo se mi to, nebo jste před chvílí překročil povolenou rychlost, Karle? To je dnešní provoz, maminko. To není jako za času koně z přešky, no, když jste jezdívala vy. Já odtud na ten tachometr pořádně nevidím. Zaplať pám. Ale začínám se tady vzadu bát. Tak si vemte příště růženec a modlete se, to prej pomáhá. Karle, prosím tě, ovládej se. Ta zelená snad nepadne. Maminko, neboj se, on vždycky po městě jezdí 50. Neboj. Jenomže vy tady máte vepředu ty airbagy, co já tady vzadu. Vy tam máte katapult, maminko. To vás vystřelí krz střechu a nic se vám nestane. Nech si ty svoje srandičky projednou. Jo, mami, neboj se ničeho. Všechno je v pořádku. Proč já vždycky naletím a myslím si, že už na mě bude slušný? Kamže to vlastně jedeme, maminko? Do autoškoly! No tak to je zbytečný. Protože když jedu s váma, tak jako bych v ní byl, no konečně. Teď mám zelenou, ty idioté! No, za tohle já nemůžu.
Lucy. Čau! Ahoj, pojďte dál. Tohle je Míša. Ahoj, Míško. Tak prosím tě, hele jo, tohle je číslo na mě na mobil, tohle je číslo na tatínka, tohle na sousedku, to je kamarádka, ta bydlí hned vedle. Tohle je číslo na moji maminku a tohle, to je na záchranku, kdyby náhodou se Míše něco stalo. Jo? No, to snad nebude třeba, ne? To... No já nevím. Můj manžel říkal, že ty nemáš s malýma dětma žádný zkušenosti. Jo? A co on o tom může vědět? Hele, Opka, jsem fakt ráda, že nám tu Míšu pohlídáte, protože ten absolventský ples, ten je pro mě děsně důležitý. Jo, já to chápu, já jsem taky bývala mladá. Je, ty jsi fakt skvělá. No. Hele, já myslela, že ty budeš taková... No, já vlastně nevím jaká. Au. Ty dostaneš na zadek. Ne, to jinak, to... Ona je roztomilá, víc? Jo, tak jo, hele, tak papa, papa. To je najednou takový nějaký dojemný. No aspoň budeš mít možnost líp se seznámit se svojí nejmladší sestrou. No já o to nestojím. Prosím tě, tak proč jsi mu slíbil to hlídání, když volal, no? Protože nebudu stejný jako táta a přece tohle roztomilý maličkatý stvoření tady nenechám o samotě, že jo? Jau, jau. Ale prosím tě, maličkatý roztomilý stvoření o samotě, viď, Mišutko, no? Au, jau. Jako, Míšo, ale fakt otevři. Ne. Míšo. Míšo, ale okamžitě otevři. Ne. Sakra, jak jsi tam mohla takhle zamknout? Já to na tebe řeknu mamince. Ne. Tak to na tebe řeknu tomu, tatínkovi. Já chci maminku. Míšo, nechtěla bys otevřít? Já chci ukolébavku. Cože? Dělej, zpívej třeba otevře. Co mám zpívat? Tak třeba Halle Berry. Jo. Halle Berry, koně... A zpívá i ona. Co? No, tak to jsem na to zvědavej. Sprostej. Tak pojď, začni, já se přidám. Halle Berry, koně vzelí a hří. Halle Berry, koně vzelí a tleskejte! Tleskat, jo? Pojď. Halle Berry, koně vzelí a zívatka, Petr vzelí a zívatka, Petr. Zpívali jste úplně hrozně. Ale zabiju. Počkej, klid. Tak, nevím, jestli je tohle zrovna nejlepší jídlo pro dítě. Prosím tě, všechny děti mají rádi pizzu. No, je něco jiného v lednici. Já chci pizzu. No, tak... Hele, ale po večeři se hezky půjdeme vykoupat. Ne. Co ne? No, Miško, podívej se, každý se musí koupat, každý den. Víš, že za celý den na sebe nazbíráš špinavý bakterie, že? Tak pak si je hezky bejdlem a vodou smeješ koupelně, víš? A se můžeš koukat ve vaně, jak tou vodou ty bakterie odtýkají do té výlevky a můžeš jim zamávat a říct, papa, bakterie. Myslíš, že ji přesvědčíš? Jako máš nějaký lepší nápad? No, je 8:30, tak bychom měli jít spát, ne? Hele, co? Přestaň tady podrývat moji autoritu před ní. To dítě to vycítí, jako. Musíme mít stejný názor. Jestli se přetáhne, tak už ji neuspíme nikdy. Hele, a dost. Takže, sníst pizzu, umýt a spát. Strejdo. Já vím, že to je divný, ale já jsem tvůj brácha. Brácha? A máš děti? To nemám, ale rád bych měl. Sní? No jasně, sní. Sní, brácho, ne. No, Miško, tak já jsem ti něco přinesla.
No, to je taková společenská hra, Pexeso, víš, to si můžeme zahrát všichni dohromady. No, podívej, to jsou takový kartičky, co? Líbí se ti obrázky? A ty otočíme dolů, víš, a potom vždycky hledáš jako dvojici. Ty je strašně zábavný. No, Miško, já jsem v tom byla přebornice v takový hře. Se ti bude líbit, Míšo. Vždycky najdeš dvě k sobě, hele, to rozvíjí paměť, prostorovou orientaci, soustředění, no. Ty... Míšo, nemáš na počítači nějakou pořádnou střílečku? Ano, mám. Jo. A co s tím? Umíš střílet? Jo. A jak, dobře? Umíš dobře střílet? Jo. Ale určitě ne tak jako já, co? Rasekám tě na hadry, saláte. Tak jdem na to. No snad. No děkuju ti, no. Prostě něco, když si něco udělá. A co by si měla dělat? Má tady flusačku, deku, hračky. No ne, právě co, když spolkne tu součástku. Jo, jasně. A nebo by jí mohl sežrat je ty, ale... Ale prosím tě, ne, opravdu. Já bych chtěla vidět, co bys dělal, kdyby prostě spolkla nějakou součástku. Bych tě opravdu chtěla vidět. Víš, co bych udělal? Vzpomněl bych si na kurz první pomoci a radši bych zavolal záchranku. No. Víš, co je? Ale ona něco spolkla. Otevři... Já jsem ti to říkala, že ona něco spolkla, prostě podívej se, ona úplně na No, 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 co? Dobrý. Nech toho, prosím tě, ty jsi hysterický úplně. Co proč? No, lidi, ona jenom zadržovala, dech se směje, to vidíš, ne? Ježišmarja, Mišo, tohle se dělá. Je to. Spinkat, tak se ještě půjdeme vykoupat, ano? Ne! Tak si aspoň teda oblečeme pyžamko. Ne! Tak já ti ohřeju mlíčko s medem, to máš ráda, co? Ne! Tak ti před spaním aspoň přečtu pohádku? Ne! Prosím tě, nemáš na ně nějaký systém, když furt říká ne? Ne! No to je výborný, ještě ty v tom podporuj, opravdu, no. Teď jsem si teda... Nechceš mě vystřídat? Ne! No toho správnýho jsem si vybrala, opravdu. Ano! Míško, tak víš co? Tak půjdeš spát špinavá, hladová, bez mlíčka a bez pohádky, jo? Já! Fuj, table, otřásl se odporem každý, kdo jen pohledem zavadil o Rolfovi uši. Mohl bys tam rovnou sázet brambory. Prosím tě, nech toho. Teď u toho usínáš, ukáž, já budu číst teďko na chvíli. Aby to není pravda. Ale já u toho neusínám. Ale teď to vidím, čteš to jak nějaký politický dementi, prosím tě. To musí mít trošku přednes. Rozumíš? Rudolf byl milý, dokonce i čistotný chlapec. Ale uši si zkrátka nemil. Když mu do uší natekla voda, pochopitelně omylem vyváděl jako pominutý. Maminka ho nahá... Ježišmarja, ať to je ona. No, politický dementy, viď? Ti dám dementy, ty demente. Rudolf byl milý, dokonce i čistotný chlapec, ale uši si zkrátka nemil. Jsem úplně vyřízená. Jo, já jsem docela živej. Tobe se to líbilo? Je to hodná holka. Prosím tě. Je hyperaktivní, nevychovaná, jako agresivní, sobecká, rozmazlená, egocentrická. Stejná jako každá ženská. No prosím. No právě proto budeme mít chlapečka, jestli teda budeme mít děti. Ty bys chtěla chlapečka. Tak co jinýho? Ale víš co, já bych to ještě zvážila, ono jako... No já vím, jsem tě sem neměl vodit. Jsem věděl, že to pro tebe bude traumatizující. Traumat pro mě? No. Prosím tě, já to s dětma náhodou perfektně umím. Jsem rozená matka. Jo. A co kdybychom si toho chlapečka udělali teď, hned, tady? Ale ty mi to nebudeš věřit, ale mě dneska opravdu strašně bolí hlava. A já sebou náhodou mám prášky na bolení hlavy. No, tak z toho už se asi nevyvlíknu, co?
Dane, prosím tě, pojď mě pomoct. Dane, vstávej, Dane, vstávej. Dane, přece mě v tom ne... No jasně, že mě v tom nechá, blbec. Míško, vstávej. Míšo, vstáv, Míško. Míšku. Vstávej, tě jeden malý usurpátore. Míšo, jako vstávej, už musíš jít spát. Lásko? Slyšíš to? Co? No právě, že nic. To ticho. No, jo. No není zas tak strašná, hele. No. Bůh ví, co tam teď vyvádí. A prosím tě, co by tam vyváděla? No ní, třeba usnula. A kaž by pán budal. Prosím tě, ono. Přece, no, když se podívá těma nevinnýma očima, veď. No ne, no tak je to hezký, ty děti, to prostě, to je takový andílek najednou. Nevinnýma? Když ta jenom vymýšlí, co by kde rozbila, zničila, ukradla, počmárala. Ale prosím tě, když takhle malý dítě ještě nedokáže ovládat své emoce, jsou prostě bezprostřední ty děti, když to je na nich právě krásný. To se právě děsím, to je to strašný. Ale naopak, vůbec ne, já si myslím úplně naopak. Bezprostřední děti jsou nádherný, to potom až dospělosti, víš, začne být člověk vypočítavé. Jsi mrtvá. Úplně andílek, co? Další ještě. Jereno, nepřeháníš to trochu, lidi jdeme na 3 dny. To jo, Kájo, ale za ty 3 dny se může stát spousta věcí. Jako co třeba? No může se třeba prudce změnit počasí. Můžou přijít obrovský vedra, nebo naopak se hrozně ochladí. No. A nebo třeba, podívej, budeš chtít jít třeba do divadla. Jo? Nebo naopak sportovat, budeš chtít jít běhat a nebudeš mít sebou tepláky. Jasně, my za 3 dny stihneme přeplavat Atlantik, zasoutěžit si o železného muže, jet rally Paříž-Dakar a večer půjdeme minimálně na předávání Oscaru nebo aspoň do kasína. Kájo, nezlehčuj to. Ty si z toho děláš legraci, ale co když náhodou budeš potřebovat třeba plavky nebo právě tu kravatu? No, tak si je koupím, že jo, nejedeme na opuštěný ostrov. No to jistě, ale nebudu mít třeba to, co ti sedí, nebo rozumíš, přece si nemůžu jen tak koupit cokoliv, musí mi to přece slušet. A co když se zrovna dostaneme do hurikánu, jo, vcucne nás to a už nás nikdy nenajde. A nebo do nás praští blesk a zbyde z nás jenom hromada ohořelých odpadků. Ale to je dobrý tip. Děkuji ti, že jsi mi to připomněl, Kájo. Co, prosím tě? No, to, aby jsme měli kam házet ty ohořelý odpadky. Miláčku, Já na to mám dneska děsnou chuť. Jo, a co já s tím? Teď, tady. No tady a teď nic, a to nám předesílá, víš, abys... No, aby si s tím doma večer počítal. Počkej, moment, já večer nemůžu, je úterý, já jdu na Kolabr. No tak ostatně můžeš jednou vynechat, ne? Nemůžu, protože na Kulec chodím každý úterý, rozumíš? Každý. Ano, každý úterý na Kulec a každý čtvrtek na karty, ano, že? Ano, úterý Kulec, čtvrtek karty. No, jistě, samozřejmě. Ještě něco? Si dáte? Ne, děkuji. Ale jo. Já si tady u vás nakoupím třeba tyhle ty mrkve. Jo. No ty velký mi dejte, 2, ty jsou bezvadný. Banány, no. Banány. Ty máte moc pěkný, tak to si dám takhle, ano, tak 4 správně. A na závěr bych si vzal jednu tuhle tu velkou okurku. Prosím tě, nedělej tady ostudu. Tady, tohle? Jakou ostudu, prosím tě? To jsou všecko věci, které já dneska budu potřebovat. A vy si nic nedáte? Ne, já tohle všechno rozsekám do salátu a večer zůstanu doma. Tvoje manikúra, tvoje krémy, tvoje pěna do koupele. No ale zase, kdo ví, kam ty daně přijdou, že jo? Tvoje... Co? Tvůj lůj na pisky. Zapomněl jsem.
Luj na pisky, to je moc hezká. Paniko, neboj se, on po městě jezdí vždycky 50. Snad ta zelená nepadne. Vy máte tady vepředu airbagy, ale co já tady vzadu? Vy tam máte katapult. To vás vystřelí rovnou přes střechu a to, myslím, krz střechu, tak ještě jednou promiňte, nezlepte se. Přes střechu, no. A pak jako poletíte a no, já tak. Vás chytím do náruče, to si chtěl říct. Tak ano, ještě jednou. A představte si, že ta ženská tu rezervu normálně vyhodila, proč, že prý se jí nelíbila, nebo to je úplně stejně jako moje žena. To člověk nechápe vůbec. Teda moje partnerka, ano. Teda ne, pro mě asi zjela srandu, ty by si to nikdy neudělala. Ne. Vidíš, tak jsem to teď pokazil já, tak to můžeme ještě. No, tak se aspoň můžeš líp seznámit se svojí nejmladší sestrou. No, ale já o to moc nestojím. Jo, tak proč jsi volal tvůj táta, tak si mu neřekl, výborný. Já o to nestojím. Jo, tak proč jsi slíbil táto o toho, Ježíši Maria, ale to je podruhé. A na stejném místě.